Tak, ahoj, já vás zdravím do dílu této série, kde hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás neminé. Dneska budeme hrát hru It Consumes. Je to zase demo verze, jo, je to na Steamu, takže kdo chce, kdo to zaujme, tak se může stáhnout, zkusit si to, tak uvidíme. Dáme, já to ještě nehrál, tak dáme, odstartujeme to demo. Vypadá to, že to bude asi něco strašidelného. Sakra, co to je? Jedna jedna, sakra, co to je? Ty vole, teď ani nevím, co to je. Ty vole, umřel jsem. Dám retry, to mě zajímá. To ani nestíhám číst. Ty vole. Tak zkusím ještě jednou. Ty vole, já vůbec nevím, o co jde, ty jo. Mě jsem v pasti. Ale zkuste si to, uvidíte sami. Ale jsem z toho úplně hruza. Tak jo, já si myslím, že dnešní video by je trochu kratší, to nevadí, ale... Dejte odběr, like, budu rád samozřejmě a příště vás vidím. Tak ahoj.